Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u druhého videa z test serveru Patche 5.0, který se objeví na živém serveru typu do 2 až 3 týdnů. V minulém videu jsme se podívali na novou mapu Alpenstadt a v dnešním videu, nebo ne v dnešním, ono to pravděpodobně ty videa vyjdou v jeden den, ale v tomto videu se podíváme na jednu z nových feature tohoto patche, které jsou podle mě jedny z nejdůležitějších. A tou, jak jste si všimli podle videa, nebo podle názvu videa, jsou National Crew Voices. Doteďka vlastně, že jo, ti, co hrajou PC vodku, tak určitě ví, a strašně moc lidem chybělo, že když hrajou například s Američanem, a pak s Němcem, a pak s Japoncem, tak všechny, vlastně ta posádka pořád mluví stejně. A mluvila tak, nebo mluvila taky takovým jazykem, v jakém jste měli hru. To se v patchi 5.0 změní, v záložce nastavení a v Other si budete moct vypnout nebo zapnout takzvaný National Crew Voice. Ti, co trošičku umí anglicky, tak si to přeloží a znamená to, že pokud to budete mít zaplý, tak každá národnost bude mluvit svým vlastním autentickým jazykem, což přidá takový té přirozenosti této hře. Jsou tu ovšem dvě věci, které se mi trošičku nelíbí. První z nich je, že americká, nebo že Američani a Britové budou mít stejnou angličtinu. To si myslím, že je trošku škoda, protože britská angličtina přece jenom je jiná než ta americká. A na PC vodku to tak je, že americká angličtina je jiná než britská, ale budeme se s tím muset smířit. Takže Američani a Britové, ty bude dabovat stejný pán. A potom tanky z hybridního národa, tak vlastně tam Wargaming žádný národnostní hlášky nevymýšlel. A tanky ze všech hybridních národů vlastně budou dabovaný právě takovým jazykem, v jakým máte hru. To znamená, že já třeba osobně, až bude 5.0 normálně na live serveru, tak budu mít hru v češtině, takže mi všechny tanky budou mluvit anglicky, japonsky, francouzsky, čínsky, rusky, německy, blablabla. No a hybridní tanky mi budou mluvit česky. Což, když se nad tím tak zamyslím, tak je možná spíš plus než minus. Tak. Nyní si ukážeme krátké vlastně sestřihy z bitev, jak to asi tak vypadá. Close targets. The commander is hurt. He can't focus. Our target
Já doufám, že se vám video líbilo, minimálně, že se vám líbí tyto národnostní hlášky. Podle mě to bude taková, je to sice drobnost, ale je to taková příjemná změna, která trošku, vlastně, když budete hrát s různými tanky, jako třeba já hodně střídám tanky, tak to nebude působit tak stereotypně a je to věc, na kterou jsme dlouho čekali, konečně tady máme, takže za to jsem moc rád. Takže já doufám, že se vám toto video, kde jsem vám ukázal tyto národnostní hlášky, líbilo. Pokud ano, můžete ho odnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, a to konkrétně další videa z test serveru patche 5.0. Já jsem Xero, moc krát děkuju za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.